Já nemluvím, už mluvím, bylo startováno, zatím všechno v pořádku. Maličko problém na rozdělovače, nepatrný. Počkáme si na výstřiky, jsou na 15 a na pravé straně teď se nepodařilo se dotáhnout, tak tam je potřeba a výsledný čas je 18.93. 18.93 na pravém terči pro Mištěvec 18.93. 17.07 levý terč 17.07.